Tak já vás tady všichni zdravím. Miloš Havránek jméno mé. Bez nějakého přikrášlování, tak jsem v podstatě jenom Java vývojář. A dneska jsem si tady připravil takový introduction do Deep Java Library, což je nějaký jakoby engine agnostic framework pro deep learning frameworky, které jsou třeba napsané v Pythonu. A proč o tom vlastně budu mluvit, to asi zodpoví nejlíp moje storka. Já vlastně v nějakém osobním použití tak jsem chtěl automatizovat, dejme tomu, nějaký přístupy na nějaké stránky a zjistil jsem, že vlastně mě nebaví zadávat kapču, jo, koho by to asi bavilo. No. A potom vlastně jsem objevil nějaký open source projekt, který byl napsaný celý v Pythonu. Využíval tam nějaký deep learning model na louskání té kapči, což bylo jako vlastně super, ale ten program tak bohužel fungoval jenom v command line. Já jsem si říkal, že třeba pro své potřeby, tak já jich potřeboval na to nějaký restapíčko, tak jsem se snažil obalit, pak jsem zjistil, že ten program jako je napsaný, že to úplně nevyhovuje, tak jsem začal do toho projektu přispívat. No a v jednu chvíli tak jsem si vlastně řekl, a proč vlastně by to jako nešlo, nebo nemohl bych to používat třeba v Javě, nebo nějakým jako JVM jazyku. No a úplnou náhodou, samozřejmě nebylo to poprvé, co jsem jako se koukal takhle, a úplnou náhodou jsem narazil tadyhle na tu knihovnu, která vlastně mě celkem jako překvapila svou jednoduchostí, sice jako vlastně furt ve vývoji, ale už se s tím dají dělat celkem jako pěkný věci. Takže to bude vlastně ta přednáška. No a abych něco o té knihovně vlastně řekl, tak samozřejmě poskytuje to nějakou kompatibilitu vlastně s JVMkem, je možný to používat z Native Imagí, což některý lidi dneska nebo firmy ocenějí. Má to nějakou kompatibilitu se Spring Bootem, potom s Quarkusem. Akorát musím teda říct k tomu Native Imagí, když jsem to zkoušel před rokem, tak měli odzkoušený teda jenom ten Quarkus a ten Spring Boot, tak to se mi nepodařilo rozjet zrovna. No. Tak snad se to jako zlepšilo. No. Samozřejmě teď je jako otázka, na čem to všem běží. V podstatě JVMko taky, že je omezený na nějaké platformy, na kterých běží. A stejným způsobem tak i vlastně tady ten jako framework, protože on využívá nějaký ty další, nebo na ně integruje, třeba PyTorch, TensorFlow, no a záleží samozřejmě na tom daném frameworku, jaká ta prointegrovanost na ty platformy je. Jo. Třeba já tam nemám zmízněný TensorFlow Lite, ten je asi pro mě, nebo pro moje použití, co jsem chtěl, tak bylo nejzajímavější. Nicméně já jsem třeba zjistil, ještě než jsem přišel tady na tu knihovnu, takže má jako má vlastně nějakou integraci, nějaký Java API, ale je jenom v Kotlinu. Jo. A teď jak by člověk měl přesvědčit někoho, aby tu integraci tam udělal? No samozřejmě, že ji neudělají. Že? Takže bych musel používat klasický TensorFlow a tam už jako drátovat to tam v té Javě, jo, už by to bylo trošku jako složitější. Samozřejmě já jako mým cílem nebylo přepisovat nějakou aplikaci do jazyka, kterýho samozřejmě mám rád, jo. Jenom jsem si chtěl vyzkoušet, jestli zrovna ta feature byla možná, protože byla kritická pro tu aplikaci, že jo, abych tam mohl přistoupit k nějaký službě, tak byla kritická a tak jsem si to chtěl vlastně vyzkoušet, jestli i to kritický tady bych mohl vyzkoušet si i v té Javě. Podporuje to samozřejmě CPUčka, GPUčka, všechno, co podporují vlastně ty frameworky. Samozřejmě třeba u TensorFlow, tak mám hvězdičku, tam si přečtěte, když tak pak na webu, jako, jaký ty kaviáty, ty kompatibility tam jsou a nejsou. Co mě jako celkem překvapilo, já tam nevím, když jsem na tu knihovnu narazil, jak moc byla stará, je možný, že byla stará třeba rok, tak před tím rokem, a v podstatě jsem zjistil, že už to vlastně používá Netflix, což mě vlastně na jednu stranu překvapilo, na druhou stranu mě to i nepřekvapilo, protože Netflix jako
tak je nějaký, jako, dejme tomu, technologický lídr. Amazon mimochodem tak tu knihovnu vyvíjí nebo aspoň sponzoruje, podporuje, takže aspoň má to nějaký backing, což je celkem super, sami to taky používají. No, tak dost bylo tady. Mám tady takový příklad, já tu kapču, jak se můžete podívat. Tady mám dva obrázky, které symbolizují nějaký příklad těch kapča, který samozřejmě nikdo jako nechce opisovat ručně, že jo? Jestli je tady vlastně někdo, kdo nesnáší kapču jako já. vidím, že rukou je tady dost, já jenom takový side joke, tak jestli, když se pojádáte na ty obrázky, já vím, že to je blbě vidět na tom projektoru, mě to spíš připomíná takovou tu starou dosáckou hru jménem Liero, jo. Tam taky tak seděly také ty cestičky, jo, bombardovalo se tam, no a tady se akorát vlastně do toho dali ten text a pak se to má vlastně člověk vyznat. Já se přiznám, že to druhý bych pomalu ani nepřečet, jo. No a v podstatě já jsem si připravil jakoby takovou ukázku, samozřejmě bylo by lepší asi to ukázat v nějakém workshopu, tady to možný není, tak jsem když tak potom tam uvedl odkaz na nějaký jakoby demíčko, kde je vlastně nějaký to funkční řešení přímo na to, co si tady budem ukazovat. No a vlastně naším cílem jednoduše je, já to tady mám jako vysvětlit nějak pro děti, prostě převíst ten obrázek na textovou formu, ať to můžu zadat do nějakého políčka na webu třeba, jo. No a samozřejmě, jak bych jako začal, no. Mám nějaký projekt, chci to do něho integrovat, ten projekt je v Javě v Kotlinu, to už asi jedno, takže si přijám nějakou dependenci. Tady bohužel to moc dobře vidět není, tak si tak pak podívejte na live streamu, nebo si stáhněte tu prezentaci. Každopádně ta dependenci, která tady je znázorněná, tak ta si stahuje sama nějaký nativní binárky podle toho, na který platformě jste. Což je jako vlastně úžasný na nějaký prototypování. Je to úžasný na rychlý použití a všechno, ale potom na nějaký ne POC nebo produkční prostředí, tak by bylo vhodný rovnou ještě tam zavíst nějaký další dependence, který rovnou dávají tu kompatibilitu té platformy, který chcete, protože takhle vy budete pak schopný třeba oskenovat na sekuritu ten váš Docker image, nebo vlastně i ten projekt celý. Jo. No, moc extra dobře to vidět není, ale aspoň něco tady já vidím tady odsaď, já jsem blízko. Každopádně, kdybych měl nějak začít, tak asi bych měl nějaký klasický projekt. V tom projektu, tak bych si chtěl udělat nějakou servisu. Že? Toto je vlastně znázorněný tady taky nějaký tělo té servisy a u ní jsem si udělal metodu, public metodu solve, která vlastně mi vystavuje nějaký ten interface někomu ven, kdo to bude chtít používat. S vstupem tak je tam nějaký jako obrázek a výstupem tak je zase ten string, jak jsme si už ukazovali, jak jsme si ukazovali v nějakém předchozím slajdu. No a teď jak to udělám? Ten framework, tak on mi poskytuje nějaký jako, řekněme, interfejsy s nějakýma implementacemi, které můžu použít. Je to velice v podstatě strašně jednoduchý. Každý třeba deep learning, machine learning model, tak má nějaký jako model, který zpracovává ty vstupní data, poskytuje nějaký výstup, třeba nějaký predikce na základě nějaký pravděpodobnosti a tak. Takže v podstatě potřebuji model, no, takže si tam vydefinuju nějaký model, oni tady mají nějakou defaultní implementaci Zoom model, která jako je celkem dostačující na nějaký základní použití. A potom potřebuji prediktor. To je asi ta nejdůležitější část hned po tom modelu, protože prediktor, tak to mi vlastně umožňuje nějakým způsobem vydefinovat, jak zpracovat ten vstup a potom jak zpracovat ten výstup, co mi vlastně ta exekuce vyplivne. Když se podívám na nějaký to načtení modelu, tak tam vlastně si jenom musím vydefinovat, co má být tím vstupem zase, co má být tím výstupem, to už jsme si říkali, obrázek do stringu. A potom si můžu načíst ten model z nějaké URL, což teoreticky, kdybych měl spekulovat, tak můžu mít třeba Spring
Spring Configuration Server nebo někde na GitHubu to můžu mít. To už je asi jedno. On ten framework i sám poskytuje nějaké řešení, který je schopný oddělit vlastně ten model, který někdo vytváří, je schopný oddělit od toho aplikačního kódu, takže je možný třeba mít release té aplikace, která ve výsledku jenom používá model, který je vlastně zase jiný projekt a já jsem schopný v runtimeu tam nalévat jiný model, což může být výhodný. Každopádně tady, jak mám vlastně vydefinovaný ten model, načtený, tak jediné, co potřebuji, ještě je ten translátor, který si ukážeme teďka následně. Ten interface toho translátoru tak je úplně jednoduchý. Musím jenom zpracovat ten vstup, musím zpracovat výstup. Jo, tady je akorát vidět vlastně nějaký ten interface, který si ukážeme potom za chvíli. Já jsem si to připravil vlastně jako takový porovnání JVM versus Pythonu, protože ten model, který jsem já tady použil, já jsem samozřejmě nepsal, jak jsem již říkal, jak jsem se zapojil do nějakého open source projektu a používal jsem vlastně, co napsal někdo jiný. Já to tomu třeba úplně tak dobře nerozumím by to, a abych byl schopný třeba tohoto udělat. Nicméně i pro tu ukázku, jak jsem přemýšlel o tom, jestli by bylo vhodné si udělat udělat nějaký svůj model, anebo tohle. Ale to mi přijde úplně úžasný na tu ukázku tady, protože třeba pro nějaký business vývoj v nějakého enterprise, tak můžete oddělit potom ten vývoj toho samotného modelu a vývoj té aplikace. Ale můžete to provozovat už na nějakém JVM stacku, který máte, jo? Což znamená nějaký dobrý monitoring, tracing, všechno vlastně, co podporujete, nebudete potom překvapený nějakýma novýma věcma, nepotřebujete výsledku nějaký extra víc jako nových lidí a teoreticky nebo prakticky dá se to psát vlastně všechno v té Javě. Ale samozřejmě na trhu bude se tady tím zabývat víc lidí jako v Pythonu, tím pádem jako to oddělení vytváření modelu, vlastně učení toho modelu dělat v Pythonu, to dává smysl a pak oddělit ten runtime, že se ho napíšu v Javě, mi přijde celkem smysluplný. Každopádně tady to zpracování, tak v podstatě mám tady teďka metodu proces input. Ta jediný, co vlastně dělá, že ten obrázek, který přijmu, tak ho převede na nějakou jako normalizovanou podobu, který je schopný ten model zpracovat. Tady jsem ukázal takový jako celkem nefér porovnání, protože třeba tadyhle v Pythonu tak mám hodně jako kusu kódu, který musím jako stejně napsat a za mě to tady v té Javě zajišťuje framework, jo? Což to není jako úplně důležitý, ale když už jsem dělal porovnání, tak ať je tam všechno. No a ten proces output, ten je celkem asi jako zajímavější. Já jsem narazil na několik problémů s tímhle a konkrétně to bylo rozdíl třeba v Pythonu, tak je ten, že vy vlastně to nemáte vyloženě staticky typovaný, když to třeba v tom Kotlinu, tak jo. A potom vybagrovat z toho ty správný data pomocí nějakého datového typu, tak to mi dalo celkem jako zabrat na poprvé, když jsem to používal. Každopádně ty kódy jsou skoro jako ekvivalentní tím, co dělají. Jo. Tam není žádný jako extra velký rozdíl, takže když vám někdo napíše příklad, jak ten model používá v Pythonu, tak si myslím, že budete schopný používat to tady i v Javě třeba. Každopádně, jestli je to vhodný třeba pro enterprise, jsem nakousnul už předtím. Výhoda je, že vlastně můžete provozovat ten runtime pod JVMkem, to už jsem tady zmiňoval. Oni zmiňují na webu taky, že to poskytuje v nějakých use casech větší performance benefity, než by to běželo třeba v tom Pythonu, což může být pravda, ale známe, jak to funguje. Zmínil jsem i právě, že můžete trénovat ten model na Pythonu a potom ho používat v Javě. A taky jsem zmínil, ale už spíš okrajuje, že ten model s translátorem tak můžete oddělit od té aplikace, že to uděláte jako třeba samostatnou knihovnu a nemusíte vlastně dělat po každý release té aplikace, která vlastně se třeba ani nemusí měnit moc, jo? Kromě nějakých třeba bezpečnostních oprav, nějakých upgradeů budoucnu. Má to samozřejmě nějaké i svoje negativa.
ten vývoj furt jako jde kupředu, je to závisí na vývoji ostatních frameworků, ty APIčka se můžou změnit, ta podpora těch deep learning frameworků, který chcete používat, nemusí být jako taková, která by se vám zrovna hodila, třeba jako u toho TensorFlow, jak jsem měl tu hvězdičku, takže určitě je potřeba jako si to vyzkoušet a zhodnotit, jako, jestli to řešení je pro váš use case vhodný. Narazil jsem třeba i na to, že firmy tohleto už začaly nabízet, ale je to takový jako, že řeknu, že je to experimentální a vlastně za vaše peníze my se to rádi naučíme, jako ta firma. Jo. Takže mým cílem vlastně tady je zvýšit nějakým způsobem o tom povědomí, aby se s tím aspoň začalo jako tady v české komunitě nějakým způsobem experimentovat a třeba by se pak zvýšila i ta užitnost z toho. Dokumentaci, tak to jsem měl zrovna i problémy, že jsem musel vyloženě googlit, že proklikávat se něco nedalo, to bylo docela obtížné. A samozřejmě, když si to vezmeme, tak to zvyšuje složitost toho systému jako celek, což z nějakého architektonického hlediska nemusí být úplně vhodný. Ale pak je otázka, jestli když budu mít zase nějakou microservisu v Pythonu, která je vlastně napsaná úplně v něčím jiným, než je můj tech stack, jestli to je jako, co je jako lepší, to si musí asi každý zvolit sám. Tady jsou nějaký pak ty odkazy na zdroje na ten demo projekt a samozřejmě hlavně na stránky tejhletý knihovny na toho frameworku. A na závěr tady mám takový štípek. No. Já jsem se snažil jsem se najít něco o Javě a našel jsem akorát, jak si opravit tu, co mám na chalupě. Takže kdybyste měli nějaký dotazy, já možná přetahuju, tak si to zodpovíme potom a děkuju za pozornost.